Dobrý den, já vás zdravím z Kostelce nad Labem. Mé jméno je Aleš Břeň a dnes mám pro vás připravený webinář na téma Šachty Tegra. Já jenom pro jistotu, jestli mě všichni slyšíte, napište nějakou zprávičku, že slyšíte, ať máme jistotu, že je spojení v pořádku. Ještě chviličku počkám. Jinak ještě k organizaci, jakmile zahájíme, samozřejmě můžete během mé prezentace dávat nějaké dotazy, otázky na chat a já se, myslím si, že až na konci prezentace budu věnovat vašim dotazům, pokud se tam nějaký objeví, tak určitě zodpovím. Ještě chviličku počkám, jestli mě tady všichni slyšíte. Tak, já doufám, že ano. Takže tímto zahajuji webinář. Co bude obsahem webináře, tak na úvod se zmíním o výhodách obecně, výhodách našich šachet a dále se potom zaměřím přímo na jednotlivé šachtové systémy, to znamená Tegru 425, Tegru 600, Tegru 1000 NG, nové generace. Zároveň se zmíním o montáži šachet, a na závěr potom zmínka o takové technické podpoře software, který máme k dispozici pro projektanty. Takže na úvod jsem si tady připravil pár obrázků konkurenčních šachet, šachtových den. Nebudu jmenovat výrobce, abych někoho neurazil, nebo mě někdo nenařknul, že pomlouvám jejich šachty. Nicméně chci na tom ukázat to, že existují různé typy výroby šachtových den. Tohle to jsou dna, která se vyrábějí vlastně z několika segmentů, které se posléze svaří v jeden celek. Sami asi vidíte, že to není úplně ideální řešení a samozřejmě je tady velké riziko nějakých netěsností, porušení sváru, případně, že ta šachta opravdu ve finále nebude fungovat tu dobu, kterou by bylo potřeba, to znamená, dneska uvádíme u šachet minimálně 50 let životnost. Oproti tomu naše šachtovárna Vavin jsou vlastně dělaná metodou stříkování do formy. Každé šachtové dno má vlastní formu, tím pádem ty dna jsou optimálně hydraulicky tvarovaná, mají vysokou těsnost, nejsou tam sváry a můžeme tvrdit, že mají opravdu stanovenou životnost, tak jak to norma požaduje. Samozřejmě výhoda toho předchozího řešení je v ceně, kdy opravdu nemusíte mít vlastní formu, ale ta výroba může být mnohem levnější. Proto někdy v projektech nebo přímo v cenových nabídkách trošičku bojujeme s cenami. Další srovnání, které jsem si připravil, je srovnání šachtové roury. Je to taková, řekl bych, hlavní část šachet, malých revizních šachet, kdy nejčastěji se používá hladká konstrukce, většinou jde o KGčko 400, kdy asi všichni víte, že KGčko je pevná trubka, která, když ji zhora zatížíte, vznikne nějaká zátěž, tak veškerá ta zátěž se vlastně přenáší přímo do šachtového dna. A samozřejmě díky tomu, že ta trubka je hladká, tak hrozí to, že pokud se objeví vysoká hladina podzemní vody, že se vám celá ta šachta nazdvihne nebo posune díky vztlaku právě podzemní vody. Druhá varianta, která se na trhu používá, jsou korugované nebo žebrované trubky. Takže opět jsou to pevné trubky, které přenáší tu zátěž přímo do šachtového dna, ale tady je alespoň výhoda v tom, že díky žebrování a zvlnění té trubky se ta trubka zapře nebo ta šachta zapře do okolní zeminy, samozřejmě pokud se dobře provede obsyp a hutnění právě šachty a nehrozí to, že by se šachta zdvihla, pokud tam ta vysoká hladina podzemní vody bude. Třetí varianta je takzvaný vlnovec nebo zvlněná roura. Je to věc, kterou stále dokola prezentujeme projektantům, investorům, stavebním firmám, protože proto je to pro nás taková typická věc. Byli jsme první, kteří přišli s touto konstrukcí. Dříve jsme tento systém měli zapatentovaný, nicméně patent už vypršel a dnes už se objevují i konkurenti, kteří používají podobný systém, snaží se nás napodobit. To, co je hlavní výhodou toho vlnovce, je pružnost. Je to pružný systém, když si představíte, jak pracuje měch harmoniky, jak se roztahuje a stlačuje, tak stejným způsobem pracuje i ten náš vlnovec.
Zároveň díky polypropylénu ta pružnost je ještě vyšší, než třeba kdybyste použili PVC. A díky zvlnění samozřejmě při řádném hutnění zase nehrozí to, že by se vám šachta zdvihla díky vztlakovým silám. Díky právě té pružnosti není problém naše šachty použít v podstatě na jakékoliv zatížení, i pro větší zatížení, to znamená pro kamiony, pro těžkou dopravu. Zároveň ta šachtová roura pružná je vlastně schopna eliminovat pohyby, které vznikají v půdě na základě rozdílných teplot. Všichni víte, že v zimě má půda tendenci se zdvihnout, naopak v létě klesá dolů a právě tyto pohyby je schopen vrnovec eliminovat, přizpůsobí se právě těm tlakům, které tam působí. To, co jsem teď říkal, v podstatě vysvětluje následující graf, který se provedl na základě měření v roce 81-82, kdy se vlastně začaly vyrábět první šachty, malé revizní šachty v Dánsku, byly to 315-kové šachty. Ten graf v podstatě znázorňuje na x-ové ose měsíce v těch letech, na y-ové ose potom deformace po 10 mm. Modré křivky znázorňují vlastně měřící body přímo na šachtové rouře a ty červené křivky znázorňují vlastně hodnoty půdy, výškové hodnoty půdy. Takže kdybych měl tento graf vysvětlit, tak když se podíváte, tak vlastně na začátku, to znamená někdy v listopadu, dochází k takovému mírnému poklesu půdy i právě těch měřících bodů. Souvisí to s tím, že šachta nebyla řádně zahutněna, to znamená, došlo tam k nějakému mírnému sedání a to se samozřejmě projevilo na tom grafu. Mnohem zajímavější je ta další část, další přelom, to znamená, je to zhruba půlka prosince, kdy došlo k prudkému ochlazení a vidíte, že červené křivky, to znamená půda, jdou prudce nahoru a můžete se podívat, co dělá vlnovec. Tam je zajímavé to, že on v té vrchní části v podstatě se pouze zdvihne, to znamená, ty rozteče zůstávají zhruba stejné, zatímco v té střední části dochází právě k roztažení, prostě aby se přizpůsobil právě těm tlakům, které tam vznikly. Dále, když potom budeme sledovat graf, tak kolem března se vlastně ty hodnoty začínají vracet dolů, půda opět klesá, s tím, že to klesání je zhruba 0,8 mm denně a v podstatě až někdy v červnu, to znamená, to je ta poslední část, je vidět, že se půda i ta šachtová roura vrátila do původní hodnot a v podstatě tím se vlastně ověřila funkčnost, ta pružnost té zvlněné roury. Nyní už se dostáváme k sortimentu. Já jsem měl minulý webinář zaměřený na malé šachty, to znamená revizní šachtu průměr 315, průměr 400 a Tegru 425 jsem taky zmínil. Dnes se chci zaměřit právě pouze na šachty Tegra, to znamená Tegru 1000NG, Tegru 600 a Tegru 425. Co se týče šachty Tegra, to možná znáte, protože jsme ji dříve nabízeli běžně právě pro napojení KGčka, ultralipky Xtreme, ale v současné době jsme šachtu vyřadili dočasně ze sortimentu, protože tento systém z polyetylénu budeme nabízet pro novou sestavu. Bude to systém Pro TV, což je v podstatě kompletní systém z polyetylénu, potrubí SN16 a právě toto potrubí se navařuje přímo na tu šachtu Tegra 1000. Takže to budeme nabízet pouze pro tento systém s tím, že tyto šachty nebudou běžně skladem a budou pouze na objednávku v Německu přímo celé sestavy, přímo podle projektu. Takže, jak jsem říkal, zaměřím se na pouze tyto tři šachty a začnu šachtou Tegra 425. Tady mám ještě takové srovnání kvalitativní, abych právě trošičku rozlišil ty malé revizní šachtičky. Tak v té spodní části vidíte šachtu 315 a 400. To rozlišení je v tom, že u těchto šachet uvádíme hodnotu tzv. Dvojnásobek 2x5 metrů vodního sloupce. Já to za chviličku vysvětlím. Zatímco u těch všech šachet Tegra uvádíme hodnotu 3x5 metrů vodního sloupce.
Abych vám vysvětlil, co tyto hodnoty znamenají, tak na tomto slajdu vidíte piktogram, který souvisí s normou ČSN EN 13598 z roku 2009. A tento piktogram v podstatě ukazuje těch prvních 5 metrů vodního sloupce, které znamenají v tomto případě konstrukční stálost a soudržnost po dobu minimálně 50 let, které se právě ověřují zkouškami z této normy. V podstatě jde o hodnotu odolnosti proti stálému tlaku, v tomto případě 5 metrů vodního sloupce, představující trvalé, tady je důležité to trvalé zatížení plastové šachty, a znamená to, že nedochází k nějakým deformacím hydraulického profilu, které by zamezily dalšímu používání, ohrožovaly bezpečnost nebo právě dlouholetou bezporuchovost. Jinak je to parametr vyžadovaný normou a právě tento údaj, pokud uvidíte nějakou konkurenční šachtu, je velice důležitý a řekne vám hodně o kvalitě šachty. Jinak kdybych ten piktogram měl vysvětlit, tak vám řekne, jaká je možná maximální výška šachty, to znamená v tomto případě 6 metrů, při právě stálém zatížení 5 metrů vodního sloupce. Zatímco všechny šachty Tegra mají hodnotu 5 metrů vodního sloupce, tak u těch malých revizních šachet, to znamená 315 a 400, máme tuto hodnotu pouze na 3 metrech. Takže to je ten zásadní rozdíl v kvalitě. Takže to bylo těch prvních 5 metrů H2O. Ty další hodnoty jsou potom vodotěsnost šachty. Je to opět splnění požadavku na těsnost právě podle zkoušky D, normy 13598. A ta zkouška v podstatě simuluje chování v půdě a posiluje důvěryhodnost zkoušek, které se právě provádí, aby se přirovnaly k realitě. To znamená, trubka se různě naklání, ohýbá, tak aby to imitovalo působení právě v zemině. A ta poslední hodnota 5 metrů vodního sloupce uvádí odolnost proti vztlakovým silám již při standardních podmínkách montáže. To znamená, není potřeba nějaké další montážní postupy, jako je třeba obetonování a tak dále, které my obecně nedoporučujeme, protože byste přišli o hlavní výhodu těch šachet, to znamená pružnost. Takže to bylo těch 3x5 metrů vodního sloupce. Jak jsem říkal, šachty Tegra splňují všechny požadavky, zatímco malé šachty pouze ty vztlakové síly a těsnost 5 metrů vodního sloupce. Co se týče šachty Tegra 425, tak ta vlastně nahradila původní šachtu průměr 425. Ty změny jsou materiálové, to znamená původně se používal vlnovec z PVC, nyní už se používá materiál polypropylén. Zároveň kruhová tuhost je vyšší, je to SN4, je to více, než požaduje právě norma 13598, která vyžaduje, aby ty šachtové roury měly minimálně tu kruhovou tuhost SN2. Jinak vnitřní průměr šachtové roury je 425 mm a jak jsem říkal, je to taková výjimečná šachta mezi malými revizními šachtami, to uvidíte na následujících slajdech. Jednou z výhod jsou speciální náběhy, které usnadňují vlastně zasouvání šachtové roury do šachtového dna. Je to podobný systém, který používáme u potrubí Xtreme, takzvaný Sculpture Socket. Jde o to, že vy vlastně, jak zasouváte šachtovou rouru, tak vám působí pouze 50% vnitřního průměru toho šachtového hrdla a teprve v té další fázi působí těch zbývajících 50%. Tím pádem ty síly se rozloží a je právě mnohem snadnější potom to samotné zasunutí. Další výhodou může být libela umístěná přímo v šachtovém dně, která samozřejmě slouží k tomu, abyste si lépe urovnali šachtové dno do vodorovné polohy ve výkopu. Další výhodou je žebrování, které zase má velký vliv na právě odolnost vůči vztlakovým silám, pokud máte vysoký sloupec podzemní vody. No a plocha jedno samozřejmě zase výhoda pro uložení přímo ve výkopu. Největší výhodou je integrované výkyvné hrdlo, které vám umožňuje změnit úhel napojení až o 7,5 stupně všemi směry. Díky tomu, že nabízíme průtočná dna 0, 30, 60 a 90 stupňů, tak jste vlastně schopni vykrýt jakýkoliv úhel právě od 0 do 90 stupňů, protože máte vlastně 15 stupňů k dispozici. Na každé straně 7,5 stupně. To je samozřejmě obrovská výhoda, především potom pro stavební firmy, které, když se náhodou někde něco posune, je tam změna v projektu, tak velice jednoduše změní úhel podle toho, jak je potřeba a není
nutné měnit přímo celé šachtové dno. Mám tady pro ukázku konkurenční řešení takzvaného výkyvu. Zatímco my tvrdíme, že máme integrované výkyvné hrdlo, tak toto jsou řešení, která v podstatě slibují nějakou změnu úhlu, ale v podstatě jde pouze o takové dvouhrdlé spojky, které umožní přestěsnění změnit úhel. Nicméně k té změně úhlu už dochází mimo šachtu a není to tak jako u našich šachet, kdy měníte přímo v šachtovém dně. Takže to je ten hlavní rozdíl, proto se snažíme všude zmiňovat ten výraz integrované výkyvné hrdlo. Jinak na integrované výkyvné hrdlo máme stále patent, takže nikde jinde u žádného jiného výrobce by se tento systém neměl objevit. Co se týče šachtových den pro 425 šachtu, tak vidíte, že ta široká škála těch různých šachtových typů je pouze, když budu zmiňovat KGčko, tak je to 160 a 200. Pro potrubí Xtreme je to 150 a 200 dimenze. Pokud byste potřebovali větší průměry, tak potom už můžu maximálně doporučit šachtu Tegru 600. Kdybyste potřebovali napojit potrubí Ultrarib, tak buď to v dimenzi 150, je možné použít Xtremeová dna, protože potrubí Xtreme právě v té dimenzi 150 je stejné jako Ultrarib. Pokud byste používali jinou dimenzi, tak je nutné zvolit hrdla z KG a vlastně pomocí přechodu KGUR napojit právě potrubí Ultrarib 2. Jinak si ještě můžete všimnout, že u této šachty sběrné dno je vlastně pod úhlem napojení 90 stupňů a to samé potom platí pro levý nebo pravý přítok, s tím, že průtočná dna nemají spád, to znamená, můžete je otáčet vlevo i vpravo a to stejné se týká i právě toho dna s přítokem, je možné ho otočit nalevo nebo napravo. Co se týče sestav, tak tady je sestava z litinových poklopů, to znamená litinový poklop B125 a D400, který se do šachty napojuje přes teleskopickou rouru a zároveň těsnění, které je nutné umístit do první vnitřní vlny šachtové roury. Jinak je to velice vhodná sestava plovoucího poklopu právě do asfaltových komunikací. Další sestavou je sestava betonových poklopů s betonovým konusem, takže sestava vhodná například k nějakým příjezdům, ke garážím, do chodníku a tak dále. Asi nejčastěji používané sestavy jsou tyto dvě, je to litinový poklop A15 nebo plastový poklop A15, které se nasazují přímo na šachtovou rouru a jsou určené pouze jako pochůzí, to znamená někde do trávy, maximálně do chodníku, tam, kde se neočekává pojezd. Další možností je použít betonový čtvercový poklop, ten máme nově v sortimentu, dříve jsme ho měli pouze u šachty 315, nyní ho zavádíme i u šachet 400 a 425. Je to poklop zároveň vhodný na zakrytí například pachotěsných poklopů, ty jsou dole. Pachotěsný poklop samozřejmě používat někde, kde vám budou vadit zápachy, jako například u kuchyní nebo u rodinných domů, když máte šachtu příliš blízko. S tím, že ten pachotěsný poklop není právě sám o sobě pojezdný, to znamená, pokud potřebujete zajistit pojezdnost, tak tady je jedna možnost, to znamená použít betonový poklop čtvercový. Zároveň tento pachotěsný poklop se dá používat jako dno uliční vpustí, kdy tady vidíte na obrázku řez uliční vpustí, dole je právě dno uliční vpustí a dále potom nabízíme sestavy buď to se sifónem nebo bez sifónu, s tím, že v té horní části se potom použije teleskopický adaptér, který si zase zasouvá přes těsnění a nahoře se nasadí mříž, buď to D125 nebo D400. Pokud by někomu nevyhovovala přímo takhle stanovená výška toho usazovacího prostoru, tak je vlastně možné používat na vrtávku spojku in situ, kdy je možné sám si vytvořit výšku usazovacího prostoru. Ta montáž je velice jednoduchá, nasadí se vrták přímo na šachtovou rouru, vyvrtá se odpor, začistí se hrany, nasadí se potom taková plyžová vložka, která se dobře promaže a do ní se zatlačí vlastně takový PVC kus, který vám vytvoří hrdlo pro potrubí KG například. Ty spojky in situ se dělají od 110 po 200 a těsnost tohoto spoje je zase 5 metrů vodního sloupce, takže vysoká. Samozřejmě to použití může být buď to pro uliční vpusti, ale zároveň například i pro spadišťové šachty, nebo když potřebujete dodatečně napojit potrubí
mimo šachtové dno, tak je to zase velice vhodný systém. Pro uliční chpusti samozřejmě potřebujete litinové mříže, v tomto případě kulatá na zátěž B125 a litinová mříž čtvercová D400. Pro úplnou kompletnost samozřejmě nabízíme i kalové koše. Tak, tady už je v podstatě kompletní strom pro šachtu 425, který byste našli v našem katalogu na šachty. Takže pokud potřebujete, je to dobré se na to podívat, abyste nezapomněli nějaký díl právě na vyskládání celého kompletu. Druhou šachtou je šachta Tegra 600, která v podstatě designově vychází z té 425, jsou téměř totožné, akorát samozřejmě větší průměr. Vnitřní průměr šachtové roury je 600 mm, opět celá šachta je vyrobena z polypropylénu a opět je tady ta zvýšená kruhová tuhost SN4. Jinak, kdybych měl zmínit prodeje, tak zrovna Tegra 600 je nejprodávanější naše šachta, je velice úspěšná s tím, že dokáže nahradit právě velké vstupní tisícovkové šachty a i cenově vychází potom ve srovnání lépe. Hlavní výhody jsou podobné jako u Tegry 425, takže je to zase optimálně hydraulicky tvarované dno, výkyvná hrdla samozřejmě, která umožní změnit úhel napojení o těch 7,5 stupně. Velkou výhodou může být i samotná váha šachtového dna 23 kg, takže porovnání s betonovou šachtou samozřejmě výhoda pro tou samotnou montáž. Opět ta možnost vytvořit jakýkoliv úhel od 0 do 90 stupňů. A tady už vidíte nabídku šachtových den, takže vidíte, že od 150 až po 300 je tady ta široká nabídka, opět napojení sběrné šachty pod úhlem 90 stupňů. A Tegra 600 nabízí tři možnosti šachtových den. Nabízíme šachtová dna pro potrubí KG, Xtreme i Ultra Rip. Takže v podstatě není nutné používat přechody na příslušné potrubí. Co se týče montáže, ta samozřejmě vychází z normy ČSN 1610, která je důležitá i pro pokládku potrubí. Samozřejmě je zde definováno, jak má vypadat rýha, samotný výkop, zásypy, hutnění a i zkoušky, které by se měly během výstavby provádět. Co se týče samotné pokládky šachet, tak je velice jednoduchá, je to takové Lego, skládačka. Jinak samozřejmě je nutná určitá příprava, jako je právě vidět zde, to znamená je nutné rýhu připravit, podívat se, jestli je dno rýhy stabilní. Pokud se tam objevuje voda, samozřejmě je nutné vodu odčerpat, nesmí se tam objevovat kusy ledu, ostré předměty a tak dále, tak jak to platí obecně pro pokládku potrubí. Jestliže máte dno zkontrolované, tak se vlastně položí 10 cm pískové lože, dobře se urovná, zkontroluje se, jestli v šachtovém dně je nasazené těsnění správně, je dobré si šachtové dno promazat, to hrdlo, a je možné potom zasunout právě dřík do šachtového dna. S tím, že samozřejmě díky tomu výkyvu jste schopni v této fázi si nastavit úhel. Jinak kdybyste zkoušeli s tím hrdlem pohnout bez té trubky, tak s tím nepohnete. Opravdu je nutné přes páku zasunout trubku a teprve potom je možná změna úhlu. Jakmile máte napojené potrubí, tak urovnáte dno do vodorovné polohy, tak jak potřebujete. A v této fázi doporučujeme zasypat potrubí, to připojené potrubí, minimálně 30 cm toho obsypu, aby, jak budete vlastně nasazovat tu další část, to znamená šachtovou rouru, tak aby nedošlo k posunu šachtového dna. Takže zasypat a v další fázi samozřejmě dochází ke zkracování šachtové roury. To zkracování by se mělo provádět uprostřed vnější vlny, takže jak je vidět na obrázku, zkrátíte. V další fázi potom nasadíte těsnění z vnější strany do prvního žlábku. Toto těsnění je součástí balení šachtového dna, takže není potřeba nic dalšího objednávat. V další fázi samozřejmě zkontrolovat, jestli těsnění je správně nasazené, dobře promazat to šachtové dno a potom je možné zasunout zvlněnou rouru do šachtového dna. Pokud náhodou se výškou netrefíte, to znamená, je tam nějaká úprava terénu, potřebujete změnit výšku šachty, tak je možné použít takzvanou spojku šachtové roury, pomocí které můžete spojit dvě ty šachtové roury dohromady a zvýšit tak celkovou výšku šachty.
Jinak samotné hutnění a obsypy je nutné provádět samozřejmě pečlivě. Mělo by se pokládat vrstva maximálně 30 cm a potom vždy zahutnit. A hutnit podle toho samozřejmě, kde se nacházíte, takže pokud jste někde v trávě, tak vám dostačuje 90% proktra. Při lehkém zatížení je to 95% proktra a pro těžkou kamionovou dopravu 98% proktra. Pokud se náhodou vyskytne vysoká hladina podzemní vody, tak je nutné i ty lehčí zatížení zvýšit právě to hutnění proktra až na 98%. Co se týče obsypu, je možné používat přímo zeminu z výkopu, častěji se používá písek a omezení je samozřejmě v hutnitelnosti a dále pak, že maximální zrnitost toho obsypu může být 15 mm. Následuje potom finální úprava šachtové roury, takže zase zkrácení na výšku přesnou, jak potřebujete, a následuje montáž poklopů. Co se týče poklopů, tak u těch nejjednodušších jsme provedli opět změnu sortimentu, zatímco dříve jsme používali ten, co vidíte vlevo nahoře, takže ten jsme vyřadili ze sortimentu a byl nahrazený novým poklopem, opět pro zatížení A15 z polypropylénu. A ta výhoda je v tom, že designově vypadá lépe, je rovnější a zároveň umožňuje inspekci nebo revizi právě odšroubováním pouze šroubů. Takže není nutné vydělávat celý poklop ven z šachtové roury. Co se týče samotné montáže, tak je opět velice jednoduchá. Umístíte vlastně těsnění dovnitř do vnitřní vlny, nasadíte celý ten rám a potom zašroubujete plastový poklop. Takže se stává jednoduchá a vhodná právě pro pouze pochůzí zátěž. Další sestavou, která se používá právě pro Tegru 600, je sestava s betonovým prstencem. Na betonový prstenec je možné ukládat litinové poklopy od zatížení A15 až po D400, s tím, že při té samotné montáži je důležité pod tím betonovým prstencem vytvořit opravdu pevné podloží, to znamená dobře zahutnit, ideální je dát si tam ještě 10 až 15 cm štěrku, opět dobře zahutnit. A teprve potom samozřejmě musíte nasadit těsnění, abyste dosáhli těsnosti mezi šachtovou rourou a betonovým prstencem, aby vám tam nenatékaly nějaké balastní vody. A v další fázi už nasadíte betonový prstenec právě na šachtovou rouru. Tohle to je v podstatě jediná fáze, která vyžaduje těžkou mechanizaci, protože samozřejmě ten betonový konus nezdvihnou dva lidé, váží kolem 300 kg, takže tady je už opravdu potřeba pomoci si nějakou mechanizací. Nasazení litinového poklopu a šachta je připravená pro vlastně finální úpravu ve vozovce. Další sestavou je sestava s teleskopickým adaptérem, který doporučujeme právě pro používání v komunikacích. Ta montáž je opět jednoduchá, kdy se nasadí těsnění do šachtové roury, vloží se teleskopický adaptér, měl by do té šachtové roury být zasunutý minimálně 15 cm, s tím, že zase ten rám toho teleskopu by neměl ležet přímo na šachtové rouře, mělo by tam být alespoň 30 mm vzdálenost pro nějaké další sedání. Samozřejmě většinou to bývá výše, ale viděl jsem už několik staveb, kde přímo měli teleskop, který ležel na šachtové rouře, což je samozřejmě špatně, protože ta zátěž se potom přenáší přímo právě na vlnovec. Zase nasazení litinového rámu s poklopem a máte vlastně celou sestavu. Tohle je sestava kombinace těch dvou předchozích, to znamená betonový prstenec a teleskopický adaptér. Tuhle sestavu projektanti rádi kreslí, ale z mého pohledu není zas tak důležitá. Řekl bych spíše, že je zbytečná, protože vlastně kombinujete dva systémy dohromady. Takže já bych vybral buď to betonový prstenec, anebo teleskopický adaptér. Tuto možnost bych použil maximálně tehdy, když máte stavbu rozestavěnou, potřebujete, aby se po nějakou dobu nějak jezdilo na té přes šachty, tak bych použil betonový prstenec, ten by se obsypal třeštěrkem, mohlo by se přesto přejíždět. A poté, až úplně doba, kdy potřebujete vlastně stanovit přesnou výšku šachty, tak použít teleskopické adaptéry a tím teleskopem zdvihnout vlastně do finální podoby poklop tam, kam potřebujete. Takže to je tahle sestava. Tohle je relativně nová sestava, je to konus PAD, který v podstatě může nahradit betonový prstenec, zase je možné použít pro zatížení A15 až D400. Kdybych měl vysvětlit tu zkratku PAD, tak P jako plastik, plastový,
A jako absorption of vibration and tension, takže absorpce vibrací a napětí, a D jako dispersion of energy, takže nějaké roznesení energie. Jinak jde o materiál, který je 100% recyklovatelný, je to směs několika polymerů, PVC, PP, PE a PEX. A to hlavní výhodou je samozřejmě nízká hmotnost. Dole vidíte, že pro Tegru 600, Tegru 1000 váží 52 kg, takže ve srovnání s tím těžkým betonovým prstencem, který má 300 kg, je to opravdu rozdíl. A tady jsou dva lidé schopní vlastně celou šachtu zeskládat. Tady je ukázka uličních pustí Tegry 600. Ta sestava potom vypadá tak, že v té spodní části se použije slepé dno Tegry 600. V té další části v šachtové rouře si vyvrtáte spojku in situ, tak jak jsem ukazoval, vytvoříte si vlastně sami výšku usazovacího prostoru a v té horní části potom použijete teleskopický adaptér, betonový prstýnek a na něj usadíte v tomto případě boční chodníkovou vpust. Další možností je použít obdélníkovou mříž, tu vidíte zde, takže ty sestavy jsou potom podobné. Jinak zase celé sestavy byste našli u nás v katalogu. Tady jsou ještě jednou v detailu ty možné sestavy, to znamená teleskopický adaptér, betonový prstenec a konuspad. Tady tuhletu část asi přeskočíme, ta je zaměřená opravdu na speciální pokládku přímo těch litinových poklopů, přímo v asfaltu, takže možná to projdu jenom takhle rychleji. Jde o to, že vlastně během té samotné pokládky můžete právě pracovat s tím teleskopem, můžete si zdvíhat tu výšku, jak potřebujete a hlavně nebát se toho cpát ten asfalt přímo k tomu teleskopickému adaptéru. Takže to je spíše potom pro stavební firmy. Ale je to ta hlavní výhoda té plovoucí sestavy právě litinového poklopu s teleskopickým adaptérem. Tak, tady ještě ukázka vzorového uložení. Vidíte, že je právě dole to pískové lože, 10 až 15 cm. V tomto případě hutnění právě toho obsypu na 98%. Vidíte maximální zrnitost 15 mm a nahoře je potom samozřejmě složení toho určitého typu komunikace. Tou třetí šachtou, kterou chci dnes ukázat, je relativně nová šachta. Máme ji v sortimentu zhruba 2 roky. Je to šachta Tegra 1000 nové generace a právě nahradila tu původní šachtu Tegru 1000. Tou nejvýznamnější změnou je to, že místo skruží, které se používaly u Tegry 1000, se používá ta zvlněná šachtová roura, to znamená ta výhoda, kterou prezentujeme u všech ostatních šachtových systémů. Materiál šachty je opět polypropylén, jde o plnostěnou konstrukci o vnitřním průměru 1000 mm, a šachtová roura se vyrábí v různých délkách od 1,2 po 6 metrů. Takže tou hlavní výhodou je to, že přímo na stavbě si třeba z té 6-metrovky uříznete šachtu, jak potřebujete, a nemusíte složitě řešit a počítat výšku pomocí skruží. Nebo někdy upravovat, když vám to nevyjde, a schánět další rozměry právě výšky té skruže. Co se týče šachtových den, tak mají speciální protiskluzovou úpravu. Jsou tam opět ty náběhy pro snadnější montáž, tak jak jsem ukazoval u Tegry 425 nebo například u potrubí Xtreme, a opět jsou optimálně hydraulicky tvarovaná. Co se týče samotného spodku šachtového dna, tak to je speciálně vystužené, byla použita metoda konečných prvků pro výpočet a je to taková opravdu ochrana toho, když někdo zanedbá to dno, dá tam třeba málo toho podsypu nebo nějaké skalnaté podloží, tak tato část ochrání samotné šachtové dno. Samozřejmě nemůže chybět výkyvné hrdlo, tak jak jsem prezentoval u předchozích systémů, takže opět možnost vytvořit jakýkoliv úhel od 0 do 90 stupňů, s tím, že musím upozornit na to, že dimenze 400 a 500 nemají výkyvná hrdla, zatímco všechny ostatní typy mají výkyvné hrdlo, takže to je zase další rozdíl oproti šachtě Tegra 1000, která nabízela šachtová dna s výkyvem a bez výkyvu. Tady všechny ty, co jsem ukazoval, mají výkyvná hrdla. Opět se můžete podívat na napojení u sběrné šachty, je to pod úhlem 90 stupňů, případně je možnost i 45 stupňů a levý a pravý přítok se řeší pod připojením 90 stupňů. Jinak tady je taková vychytávka, kterou zase jsme představili, je to úplně nová věc.
Jsou to takové ucpávky, které se používají pro to, abyste právě vytvořili levý nebo pravý přítok. Takže celkově to potom vypadá tak, že do hrdla musíte umístit samozřejmě ucpávku hrdla a z té vrchní části potom kinetu vlastně takto upravíte a vytvoříte si levý a pravý přítok. Další výhodou je, že vlastně samotné umístění podesty je ve výšce toho průměru, to znamená H se rovná D. Zamezuje se tak vlastně zaplavení podesty při velkém průtoku, zároveň se tak vlastně zajišťuje lepší bezpečnost práce a samozřejmě i ten samotný vstup do šachty. Tohle to vlastně splňují opět všechny šachty Degre. Na tomto obrázku chceme ukázat právě vhodnost použití jednotlivých typů. To znamená, nahoře v té části vidíte, pokud máte stoku, která má nepravidelné úhly, tak tam samozřejmě využijete právě to výkyvné hrdlo, pomocí kterého vytvoříte úhel přesně, jak potřebujete. Vpravo potom vidíte výhodu napojení přípojky pod úhlem 90 stupňů, takže vidíte, že vlastně vytvoříte nejkratší úsek mezi tím domem a tím hlavním řadem. To je právě výhoda toho připojení pod 90 stupni. A dole potom vidíte možnost kombinace velkých vstupních tisícovkových šachet, právě například s Tegrou 600, což se nám úspěšně daří prosazovat a spousta projektů už dnes je právě tímto způsobem, to znamená, že se střídají šestistovkové a tisícovkové šachty. A tím samozřejmě dochází ke zlevnění celých projektů. Kdybych měl shrnout hlavní výhody šachet, tak samozřejmě to, co vidíte tučně, to znamená šachtová roura, je zvlnovec, zvlněná, jak jsem říkal, je to pro nás typické. My jsme s ní začínali, i když, jak už jsem říkal, konkurence nás trošičku napodobuje. Další výhody jsou samozřejmě velmi dobrá chemická odolnost, hladký vnitřní povrch, takže nedochází k usazování, nečistot v šachtách, vysoká těsnost, viděli jste až 5 metrů vodního sloupce, snadná a rychlá montáž, vysoká otěrovzdornost a samozřejmě odolnost proti vztlakovým silám, která je taky velmi důležitá. Široká nabídka poklopů a den, viděli jste, neukazoval jsem všechny poklopy, další nabídku byste našli v našem katalogu na šachty. A samozřejmě nemůžu zapomenout na tu naši největší výhodu, což jsou integrovaná výkyvná hrdla u všech vlastně šachet Tegra. Na závěr tady mám pro vás to, co vlastně máme, co se týče softwaru, takže technická podpora přímo pro projektanty, to, co je pro vás zdarma k dispozici. Takže my už vlastně od roku 2002 se snažíme spolupracovat právě v lídry softwarových produktů pro inženýrské sítě a TZB a v podstatě spolupracujeme s firmami Autopen a Sweco Hydroprojekt s tím, že máme připravené takové freewareové verze, které mají jisté omezení, ale zároveň jsou schopni z těch našich sortimentů vytvářet vlastně ty projekty, jak potřebujete. Tady jsou obecné výhody, takže samozřejmě je to výhoda v tom, že máte zdarma přístup právě k těmto renomovaným softwarům, získáte takové ucelené balíčky pro inženýrské sítě, zároveň ušetříte samozřejmě investice za plné verze těchto programů a zároveň je zaručena plná kompatibilita mezi právě tou firemní a komerční verzí. Co se týče Autopenu, tak tady máme balíček nazývaný Autopen Vavin, který obsahuje následující moduly. Je to modul situace, kde je možné odečítat souřadnice liniové trasy přímo ze situačního prostředí AutoCADu. Dále pak je to podélný profil kanalizace, kdy se navrhuje samotný podélný profil kanalizace i terénu. A ten třetí modul je kubatury, kdy se vlastně specifikují šachty a provádí se výkaz výměr. Takže to je Autopen. Druhým softwarem je software Winplan, s kterým tento software už máme delší dobu, takže možná někteří z vás ho znají. Nicméně pořád ho vylepšujeme, samozřejmě doplňujeme nový sortiment, aktualizujeme a s tím, že na letošní rok jsme si dali takový cíl opravdu doplnit ty nejnovější šachty, to znamená šachtu 315, kterou jsem dnes neprezentoval, jsou tam nějaké změny v šachtových dnech. Zároveň přidat i právě nové typy potrubí, které představím třeba někdy v nějakém dalším Webexu. Ale v podstatě jde o celkové vylepšení toho interfejsu a ovládání softwaru.
Pokud někdo z vás s ním nepracoval, s tímto softwarem, tak jenom velice jednoduše vysvětlím, jak se v něm pracuje. Takže takhle vypadá vlastně to hlavní okno. Vy si vlastně stanovíte výšku šachty, to můžete provést buď to s tím, že zadáte koutu dna, koutu terénu, nebo můžete přímo zadat výšku šachty. V této části si zvolíte typ šachty, takže jsou tam vlastně všechny naše typy, 315 až 1000. V další fázi specifikujete typ napojeného potrubí. Je to z toho důvodu, jak jsem říkal, Tegra 600 nabízí pro každý typ potrubí jiné šachtové dno, takže je nutné vybrat přesně typ. S tím, že když vyberete typ, pro které neexistuje šachtové dno, tak vám to do toho výpisu automaticky přidá přechody právě pro ten určitý typ potrubí. Dále pak potom vyberete samozřejmě dimenzi a v této části vyberete typ šachtového dna. Takže ukáže se vám takové schéma, kde přímo kliknete na dno, které potřebujete. Případně máte možnost použít přímo zadání přesného úhlu, takže když je to nějaký nepravidelný úhel, zadáte a ten software vám přímo vybere dno, které odpovídá tomu určitému nahnutí právě výkyvu toho hrdla. V další fázi potom samozřejmě vyberete uložení šachty, nejčastěji se nechává pískový podklad a dále je důležité zvolit zatížení, to znamená litinový poklop, Ačkový až Dčkový. Zároveň jsou tam definovány různé typy, takže litinové, plastové a tak dále, betonové. S tím, že když tohleto všechno zadáte, tak se vám takhle vyskládá celá ta šachta, jak vidíte na obrázku. A důležité je to, že vlastně tady v této tabulce vidíte kompletní výpis materiálu, včetně stavebních výšek, takže máte přesnou kontrolu a nemůžete zapomenout na nějaký díl, jako je třeba těsnění nebo přesná výška právě té šachtové roury. Takže to je taky velice důležité zmínit. Jinak výstupem tohoto softwaru jsou potom tyto obrázky, kdy vám přímo ukáží šachty, ukáží se popisy těch šachet a zároveň je možné přímo z toho softwaru vytisknout vzorové výkresy šachet. Takže tady máte na ukázku šachtu 400, šachtu Tegru 600. Jinak, kdyby někdo nepoužíval software, tak je možné použít i přímo samotné výkresy do AutoCADu, které máme taky zdarma ke stažení na našich stránkách. Tou poslední podporou, kterou samozřejmě nabízíme, jsou rozpočtové programy, nebo spíše data, která jsou od nás zahrnuta v těchto rozpočtových programech. Jde o programy URS a RTS, takže veškerý náš software, veškeré naše produkty, to znamená šachty, potrubí najdete i v těchto programech pro rozpočtování. Na závěr tady zmíním naše webové stránky www.vavin.cz, kde, když se podíváte, je tam žlutě napsáno chráněná zóna a v tomto místě je právě možné se přihlásit, zaregistrovat a potom po opětovném přihlášení můžete vlastně zdarma stáhnout veškerý software. Já jsem ukazoval pouze software určený pro kanalizační šachty, takže není to jenom tento, je těch softwarů více i pro vnitřní systémy a zároveň jsou zde ke stažení právě i výkresy do AutoCADu. Takže tam se určitě podívejte. Jinak doporučuji tyto stránky navštívit jednou za čas, protože pořád nebo neustále se snažíme vylepšovat softwary, doplňovat nové věci. Takže určitě se jednou za čas podívejte, abyste se podívali, jestli není třeba nějaká novější verze. Jinak, co se týče softwaru, my jsme dříve prováděli instalace sami, že jsme jezdili po projektantech a instalovali právě do počítačů, ale dnes už právě touto možností vám umožňujeme, abyste si sami tu instalaci provedli a sami si vlastně stáhli ten instalační soubor. Tak, já si myslím, že z mé strany to je vše. Zeptám se, jestli máme nějaké dotazy. Vidím, že na chatu se žádný dotaz neobjevil, takže tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost, s tím, že ještě možná upozorním na další webinář, který bude zhruba za 3 týdny, který bude určený přímo ještě detailněji pro šachtu Tegru 1000 nové generace a zároveň pro ten systém pro TV. Takže tam budou právě ty velké vstupní šachty, takže kdyby vás to zajímalo, tak určitě navštivte příští webinář. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně, na shledanou.